Ahoj lidi, tady Tarja Stáňa a vítejte u dalšího mýho videa. Dneska tu máme šílený nákupy pro naši malou a jsme v hračkářství, asi největším hračkářství, ve kterým jsem kdy v životě byl. Jo, a ty se lidi tam tak koupeme tam to se nevejde do baráku našeho malého bytečku, čtyři říká kádu, chce úplně jaký velký rodinný barák a sídlo panství. Tak koupeme sídlo panství. Tak jo lidi, pokud se vám toto video bude líbit, dávejte lajky a my jdeme nakupovat. První poznatek tady v tom hračkářství, tak jsem zjistil ze Stáňou, že tu nemají nákupní vozíky. Jediné, co tu mají, jsou takovýhle taštičky malý, do kterých se vejde asi tak jako jedna krabice hraček a hotovo. Nevím, jak to uděláme. Já nevím, čím začít, to je tak obrovský. Tady je fén, žehlička, to ji vemem. Jako fakt? Může tak tady, já nevím, ať má co začneme. Mně se to nelíbí. Já chci něco, co mě úplně uchvátí. A sem se nevejde. Stají. Sem se nevejde do toho auta. Malý miminko. Podle mě dneska nic... Ježišu, na to jak vypadá tohle mimino. Tohle já naší malý A nedělám, nebojte se. Že bychom tady koupili malý A nějaké oblečení? A co teda chceme? Hej, nechceme něco takového stylového? Já bych se toho upřímně bál, to by byl bubák pro mě. Takový bubák, bav. Ty kráso, to je těžký vybírat hračky. Hej, našel jsem něco úplně hustýho. Sleduj. Koukej na to, to je hustý. Ty krávo. Tohle bude chtít naše malá A. Nechceš jí koupit celou Minecraftí rodinku? To je Minecraft. Minecraft je tato hra? Ne, nechci. Takový kostky? Ne, nechci. Nechceš? A hambáče? Ten pan hambáče stylovej. Tak to je moje. Koupíme jí celou rodinu Avengers. Co s tím bude dělat? No já jo. A tady je já ho chci, já ho chci. Dej mi tu zbraň, já ji chci také. Chtěli jsme sehnat takový ty věci pro ty nejmenší, takový ty nahraní, takový to, kde musíš dát kostičku do kostičky, hvězdičku do hvězdičky a hrát si prostě. Prostě rozvíjení fantazie, rozvíjení schopností motorických a tak. Slušivá. Nechceš si to pořídit? Konečně něco, co ti fakt sluší. Jako. Hej, koupíme si to? Je, opička, to jsem si vždycky přál. To je můj brácha. Chlupatá spradlava v opice. Ale to je od 3 let a jí jsou 3 měsíce, ty jsi trošku spletla. Nevadí. Najdi něco od 3 měsíců. 1 rok, to skoro je jí, jo. No tak ti to vemem. A co to je? Různý skladováčky. A mně se líbí víc tyhle, ne. Tohle je fajn. Tak to vem. Jo, máme první hračku. Lukáš, počkej. Ne. Já jen chci vidět, co to je. Skládáš do sebe nějaký části, aby to dávalo jedno zvíře. Můžeš z toho postavit různý zvířátka, koukej, ať rozvíjete dětský fantazie. Berem, máme první. Hledej tam, kde je od 30 dní, prosím. Já chci, aby si hrála už s tím a ne čekat ještě kolik měsíců, 8 měsíců, než jí bude rok. No tak to je sranda, ne? To se skládá... To nemá ani obličej, to je hrozně. Ne, z toho skládáš tyhle blbosti. Jak, kdo to bude uklízet? Vůbec se na to neptej, na tohle slovo. Čum, to se takhle dává do sebe a ta naše malá by si to takhle mohla zkoušet. No, tak, ale máme... koupím jí holčiče. OK, máme. A tamto? Máme. Ježiš, fuj, už chápu, čeho se zbála. To není hezký úplně. Volím se tohleto. Koupíme si to? Ne, dej ho pryč. Stáňu, no tak. Ne, to není hezký. Fuj, já se bojím. Dobře, rozhodl jsem se, vemem tohohle hada. Ne. To je docela sranda, ne? Koukejte, lidi. Tak mačka, že by dělat. Vy mě sledujete? Vy mě sledujete, vy jste špionky. Špionky, ušatý. Sleduj. Ty troj. Našla jsem to, věc je pro mě menší. Dobře. Tohle je super, Stáň. Tam je celý oddělení. Fakt? Čau. Ježíš Maria, konečně jsme našli to, co je pro naši malou A, přesně to, co potřebuje. Kámo, 0+, konečně berem. Super, co dál? Hrošík. Hrošíka chceš? Jo. Tak jo, berem hrošíka. Takže takovýhle autíčko jí koupíme, jaký je hezký, jaká je hezká barva? Růžový. Co to dělá? Tohle to. Nebude mít všechno udělat růžový, ne? A to nic neumí. Tak vem autíčko, vem hrošíka. Tak co dál? Všechno vem, kámo, vem všechno, prosím. Čemu je tohle? No. To je dobrý, to berem. To je hustý. Je, to chci. No ne,
To není pro mě nic. Tady je bazén. Kup to. A my nemáme vanu. Do sprchy to dám. Máš to tam, není za. A ještě. Hezký den. Je, Stáňa už přišla s hračkama. To se Stáňa zavolá casek a pále to ve vodě. Cože? A ti to plivá vodu. Tak to chci, kámo. Ty máš tak dobrý nápady, Stáňo. Jezus. Co to je? Tam házíš to správně. Jo, ježiš, dávaj. A od kolika je to let? Od roku, a to nevědno jedno. Ona hned, jak se posadí, to se s tím hrát, bude chytrat. Ty jo, tak doufám, že já něco v tom mým věku pochopím, jak se s tím hraje. Je, ale tohle Stáňa nekoupila. Ale tohle je hezký strašně, to se jí bude líbit nejvíc, to bude její nejoblíbenější hračka, uvidíte. A bude ode mě a ne od Stání. Tak. Toho už máme hodně, ne, těch malých věcí. Ale tohle jsou takový bez... Jo, to chcem, to chcem, koukejte. Sledujte, zase nás sledujou. Čum, čum, co ta žába? Hej, to chci, kámo, čum. Ona plave, chápeš, to chci? OK. Yes. Žába. Tak. To je rozbitý asi, kámo. Tak. A pak s tím točíš a ono to někdy vyskočí? Jo. Já jsem se lekal, fuj. Já to nechápu, má to pochopit to dítě nebo já? Já to totiž fakt nechápu. Tak to vem. Tam máš knížku a tady máš postavičky s knížkou. Hele, ale tohle by jí mohlo bavit, ono by se vždycky lekla. Jasný, já jsem ptá, že se podívat na tebe a lekne se. Wow, fire. Oh. Od jednoho roku. Takhle si stavět a hrát si. To vemem, ne? Beru. Lidi, otázka na vás. Taky vždycky, když jste v obchodě a tohle máte vystavený a víte, že na to šahalo nejvíc lidí, tak si to nevemete, ale vždycky vemete nějaký vzdálenější, aby byl hezčí, srovnaný a tak. A víš, že takhle myslí všichni lidi? Takže ten první je nejvíc bez bakterií? Nevěřím tomu, vidíš, tady je vošmodrchanej, zničenej, škráblej. Není pravda, takhle nemyslíte, ne? I hlasujte do jíčka a pište dolů, jestli myslíte stejně jako já. Je, čau, ahoj. Ahoj, holky. Tady jsou strašně podobní děti. Hele, mně přijde, že tu máte paterčata, deseterčata, máte stejný klony svoje. Já vás viděl už všude. Tak to jí vemem, to je sranda. Ale to nebude určitě nejčistší. To vzadu úplně, to vemu od zádu vždycky. Potřebujeme další tašku nákupní, protože už se mi nevyjdou věci. Vememe míček. Tak, jdeme dál, jsem teď. Je, čau, ty jsi taky maňásek. Ovečka, že jo? Taková nevinná. Ovečka je nevinná a blbá. Taková hloupá ovečka. Jestli mě slyší teď nějaký prezident oveček, tak mě docela nemá rád. Jsem má na tvé videa nekoukat. Ale to byl jen vtip samozřejmě. Ty pana Zemana máš ráda, uctíváš ho, protože je to náš prezident. Můj ne. Já nemůžu ani volet. Koupíme želvu. My naší malý A občas říkáme želva. Je, yeah, to je voda. Vážně jsi to řekla? Ona šáhne na vodu a prý... Je, to je voda. Je, yeah, ahoj. My jsme se dlouho neviděli. Viděli na tabletu. To vidíme pořád. Ne, vy jste nějaký jiný zase. Vy tady máte hodně dvojčat a trojčat a paterčat, kvadročat. To jsou mufláči. To ne, těch máme doma dost. Tak co, hej, tohle je pro kolik lidí? Jeden led, tak to můžeš vzít, jeden led. Vidíš, jeden led. Vy tebe tak, ty jsi taky hrála jako malá s autíčkama. No, přiznej barvu, přiznej. Takže vememe jí taky autíčka. Vemem to větší. Tohle vemem. Dělej, tohle, koukej. Tohle, to jsem chtěl. Po 18 měsíců. Proč, bude dělat rámus? A ještě to bude srát. No. Tak se s tím budeš hrát ty. Tohle vemem. To vemem. Na co? To je od 6 měsíců. Koupila či telefon? Telefon ji koupíme, to je od 3 měsíců. Berem. Tak co ještě vem? Je, tohle máme doma. Tak to koupíme taky, ať se nenudí. Ať ten horšík se nenudí, ten náš, co nám máme doma. Ať má kamaráda. Malá A taky bude mít kamaráda, jakože je sourozence, ne? Jsi blbý.
Jdeme. Radši kup tam to vybrující. No tak, jo. Tak, dobrý. Tady padají kalhoty. Cože? Padají kalhoty. Ježiš, dík za info. Já bych nevěděl bez vás, že mi padají. To je hraček. To je hraček. Jdeme na schodiště a jdeme zaplatit, ne už. Jo, no, mně to stačí. To sakra. Hej! Hej, no tak. Tak dnes. Jo! A máme rybu! Lidi, jdeme platit se Stáňou, tak jsme na to dost zvědaví. Děkujeme za to. Dobrý den. Dobrý. Já vem to tady z té strany. Tak to není zas tak velký. Paní prodavačka úplně se nás ptala, a to je jenom pro jedno dítě? A my jo, tak to je šťastlivec. Yeah. To je příjemný, ne, klimoška? Oh. Yeah. OK lidi, pokud se vám tohle video líbilo, dávejte lajky. My se s vámi loučíme, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších videí. A můj a Stání merch na stránce enjoythemovement.cz. Pustý. My dva se Stáňou budeme na Tari Campu. Stáňa tam bude celý léto, celý červenec. Takže dole v popisku máte poslední volný místa na Tari Campu. My se s vámi loučíme a uvidíme se u dalších lovení rybiček. Co to bylo za šílenýho hračkáře? To byl fakt hračkář.